V jednací síni ostravského magistrátu proběhlo ve středu 21. června 27. zasedání zastupitelstva města. Na pořadu jednání bylo připraveno 104 bodů. Nejdůležitějším bodem dnešního jednání je schvalování závěrečného účtu a s tím zároveň souvisejícího přebytku hospodaření. Náš klub kritizuje nehospodárné nebo neefektivní využívání prostředků, protože ten přebytek činí víc než 1 miliardu korun. V té souvislosti jsme znova upozornili na to, že bychom rádi, aby občané města do 15 let jezdili zdarma v MHD a to by činilo částku a přibližně 25 milionů korun, což je nesrovnatelná částka s přebytkem a my bychom rádi znova se pokusili prosadit, aby těch 25 milionů korun bylo využito na to, aby občané do 15 let mohli jezdit v našem městě zadarmo. Jednalo se také o poskytnutí finančního příspěvku Městské nemocnici Ostrava. Také jsme dneska jednali o navýšení rozpočtu pro Městskou nemocnici o 30 milionů korun. Toto navýšení souvisí s prací nebo s navýšením prostředků, které schválila vláda pro zdravotní sestry. Kritizovali jsme hlavně tu situaci nebo tu nesystémovost, kdy vláda rozhodne a věci se musí dokrýt finančně z obecních rozpočtů, aniž by vláda obcím na tyto věci přidala peníze. Dnešní zastupitelstvo bylo velmi náročné, hlavně proto, že se projednávalo 104 bodů jednání. Náš klub opět aktivně vystupoval ve všech bodech, které jsme měli nebo má souvisí s naším volebním programem.